já to stačí. OK. Každopádně, co jsem si koupil? Koupil jsem si Corsair bezdrátový sluchátka. Ano, zase bezdrátový. Ano, ano, ano. Ale proč jsem si koupil ty sluchátka? Je actually ten důvod, že tyhle sluchátka vydrží, až sice jsem nadával, že to pořád musí jakoby na to, že jo, nabíjet, ale tyhle sluchátka vydrží až 20 hodin a hlavně si můžu nabíjet, když hraju. Což je nejlepší, kurva, protože ty starý Corsair jsem si nemohl nabíjet, když jsem hrál, takže to bylo na hovno. Takže tyhle by měly být god. Myslím, že to jsou Corsair Virtuoso, tak něco Virtuoso, nevím co. Tak já to jenom zase říznu. Takže můžu se nabíjet a zároveň to ano. A zároveň si vám můžete dát. Mají RGB, bro. Ten jenom vysí baterku, takže si to stejně nejspíš vypnu. Takže, let's go. Jak to mám dělat, abyste to viděli. Tady jsou. Vidět? Jak sáš? Musím to, nevím, to se tam vyndat, ale... Bylo asi lepší otočit, aby to vypadlo, že? Jestli to vypadne teda. No, ty vole. No, už skoro. Ty pičo, ten kousek, už jsou skoro venku. No tak. Vypadni, kurva. Prosím, jak to vypadne. To se nesmí stát, pravdě. OK, fuck it, snad to chytnu. Kamu, že to vypadnout, halo. A už, už. Pojď, ještě kousek. Kamu, to nemůže. A už. Nice. OK. Let's go. Nechal prostě zabalení v tom papíru, ale... OK. Nice. Vzal jsem si je černý. Já si myslím, že tyhle... Pak jsou nějaký SE a ještě něco, jsou v bílým, ještě ve stříbrným, dal jsem to v černém. Tak, každopádně, ještě budu se, jakoby, rozbalit to, bude ještě jedna věc. Tady vypadá, že je něco to. Tomhle voice cracku se nehodlám bavit. Cena, dodal jsem ještě ZCčka a já nevím za kolik. Myslím, že 4000, no, ale jakoby jsou to takový ty, oni by se dali koupit i levný, já jsem viděl jedny za asi 2k, ale ty nevydrželi tak dlouho, že jo, ale líbily se mi teda víc vzhledem. Ale jakoby tohle už jsou takový ty lepší bezdrátový sluchátka. Ok, nice, to bylo ještě v tomhle, a ještě tohle budu muset rozbalit. Ok, let's go. Ale jak říkám, vydrží 20 hodin a hlavně se můžou to nabíjet, když hraješ. A ještě jsem se díval, mají docela dobrý mic. Pokud používáte mic ze sluchátek. Ok, můžu to sama každopádně vytáhnout, holy shit. Kam to ten Corsair má jak zabalený, co těbe. Ok, nice. Pojď. No, oni jsou už tady. Nedrží nikde. Let's go. Má to na sobě tu folii. Ta se nestrhnu, ale... OK, tady budou asi kabely po tímhle. Dnes se tak podíváme. Let's go. Tf. Se takhle sundá. OK. Jsou sice kožený. To mě trochu sere, že tady tohle to mají kožený. Nevím, jestli se dá někdo koupit výměný, protože já tady mám látkový na tomhle. Tak, čekat budu muset ještě to, ale tak jdeš samozřejmě otočit, tak já se budu muset zvětšit, asi, a zmenšit, nevím. Každopádně, jak chceš ještě strhnout tady tu folii, let's go tady, tam se uvidíte, jo, vidíte to. Nice. Třeba lepší webku, abyste měli ten good feeling. Ještě jednou. Nice. Tak, jo, tady mají na mic, tady si můžete, to asi neuvidíte, můžete dát plus, minus, můžete si dát, myslím, že jsou i na Bluetooth snad, jo, jsou i na Bluetooth. Jo, a tady vlastně máte jeden port na to, že si vlastně jakoby to, je můžete chargeovat a další port na tom,
na to, abyste mohli aj hrát. A můžete se přepojit do mobilu, co máte v mobilu, ten, těch já bohužel nemám. Tak, ok, já se ještě podívám ty kabely, ukáž. Nevypadám si má retard. Actually jsou docela pohodlný. Čekal jsem, že to bude trash, já jsem actually good. A nevypadám si má jak idiot. Vypadám si má actually normálně, vtf. No vypadám jak retard pořád, ale jo. Jakoby když máte velký uši, tak jako nevím, jak to tam fitnete, no. Jsou takový menší, no. Myslím, že 10 metrů mají dosah. Myslím, že mají dosah 10 metrů. Tak. Komukoliv tady toho je, tady je prostě nějaká folie. A tady je ještě tohle. Koko, to jak mají zabalený. A nice, a tohle si můžu s tama vytáhnout. A ne, to se trhá. OK, nice, ty koko, tam už taky krabice. Počkej, to nechci roztrhnout. Ale to se to otvírá. Jo, tady jsou všechny ty kabely. Ne, tohle to nikdo nezajímá. Takže tady je mic. Mic se dá vypojit a zapojit, což je god. To jsem happy, tady by měl být popfilter ještě někde, ale nevidím ho. Já myslím, že to ani nemá popfilter. Mic se dá vypojit a zapojit, což si myslím, že je dobrý jak svině. Tak to je to, co jde, že jo, to do komplu. To může mít bezdrátový. Tohle to bude, nevím co. Nevím, co z toho bude nabíječka, co ne. Tohle to bude asi, že to. To má takhle dvou strany, že to bude asi, když chcete hrát. Když to jakoby chcete mít napojený a zároveň to nabíjet. Tak tohle se připojíte a dáte tam i tu nabíječku. Za to jsem happy, hej, protože jakoby mě vždycky sralo, že jsem prostě musel dát třeba na hodinu nabíjet, jestli jsem chtěl hrát třeba, nevím, od rána do večera. A takhle to můžu dát nabíjet a zároveň to, že jo. Takže tak, mě zapůjdu asi zapojit, no záležit jako jak budou to, že jo, nabitý. Opak, protože oni stejně asi nebudou nabitý a budu je muset to, budu muset stáhnout software, protože myslím, že jsem ho odinstaloval. Takže tak, takže pojďme, to jsou ty sluchátka. Myslím si, že zvuk, já nevím, mně přijde, že všechny sluchátka mají prostě v pohodě zvuk. Ještě jsem neměl sluchátka, co měli prostě hrozný zvuk, mně přijde, že jak máte sluchátka dražší než 2K, že ani nemůžou mít špatný zvuk. Že tak, ještě jednou jsou to teda Corsair Virtuoso RGB Wireless. Měl by vydržet 20 hodin, no, s tím, že můžete teda nabíjet, když hrajete. Takže to je nice.